Tak, plavecký mariáž, to bylo v 51. roce. Jsem byla v Budějovicích v divadle, to byl teda můj, no asi druhý film už. Tak jsem byla šťastná, že samozřejmě, že budu točit nějaký film, a ještě to bylo, že tam byli samý takový úžasný herci, ale můj partner byl pan Vrchota. A on byl takový na ty ženský. A já to jsem se obála, ale tam byla taková, u písku se to točilo, takže tam bylo nějaký, já nevím, co se tam, tam bylo nějaký učiliště, takže tam měl stádečko, takže byl šťastný. Já jsem hrála v tom takovou, já vůbec už nevím, jak se jmenovala, takže pracovala jsem v lese, nebo taková mladá holka, mám právě tekle mechle s tím krásným Vrchotou. Pan Marvan tam hrál, pan Plachý tam hrál. No ale jo, tady je ta hlavní příhoda. Já jsem zapomněla. Tam hrála, já jsem měla maminku a to hrála paní Štěpničková. Natočili jsme asi 2 dny a vím, že ten den, kdy ona pak druhý den, že má volno, že odjede, a se mnou si povídala, mě to bylo takový jako zázračný, vzácný, že vůbec se mnou s takovým cumplochem se vůbec baví taková velká herečka. A najednou pak nebyla už paní Štěpničková a najednou přijela paní Brožová, že bude hrát moji maminku. Já nevěděla vůbec nic. Stalo se to právě, ona chtěla odejít z tohohle státu a oni zavřeli.